Lipensko se stalo dějištěm fotbalového žákovského turnaje o pohár divoké Vltavy Magic Cup Šumava 2013. Organizátoři se zvali zástupce 4 zemí. Do 2 skupin byly rozděleni Dynamo České Budějovice, ruská Sinara Jekaterinburg, Viktoria Plzeň, Slovan Bratislava, Slavia Praha, Příbram Olomouc a kanadský tým Kobra z Ottawa. Kanaďany přivezl trenér s českými kořeny Pavel Čančura a jeho svěřenci byli nadšení fotbalem. Chválili i Loučovice, Lipno, Horní Planou a blízké okolí. Takovýhle výkony v nich ještě nikdy neviděl, byli strašně na to připravený, strašně nadržený a jako nechali tam srdce. Myslím, že na to budou vzpomínat zbytek života. Zápasy přímo v dějišti sledoval také rekordman v počtu reprezentačních startů Karel Poborský, který byl dokonce čestným prezidentem turnaje. Ty kluci ve svých kategoriích vlastně jak rostou, tak postupují, ale hrajou v podstatě furt s těma samýma, takže když sem přijedou mužstva z Ruska, z Kanady, že jo, ze Slovenska, z Česka, tak určitě je to pro ně něco jiného a určitě poučného. Je to převzetí zkušeností a možností konfrontace s jednotlivými způsoby hry z jednotlivých států. Byli to z Kanady, byli to z Ruska, ze Slovenska a nejlepší týmy z České republiky, Slávie, Plzeň, Olomouc. Takže tenhle turnaj měl opravdu vysokou úroveň, škoda jenom, že počasí mu nepřál. Až z ruského Jekaterinburgu přicestovali fotbalisté Sinary. Děkujeme organizátorům, moc se nám tady líbí. Fotbalový turnaj je velice kvalitní. Rusové byli na Lipensku natolik spokojení, že okamžitě pozvali své soupeře do Jekaterinburgu, kde se koná tradiční vánoční turnaj. Zveme tým, který hraje pod hlavičkou výběru jižních Čech. Budeme rádi, když u nás bude na turnaji hrát. Účastníky fotbalového turnaje zlobilo počasí. Jak je vidět ze souboje Příbrami s černobílými Českými Budějovicemi, gól ve zkrácené herní době nepadl. Hráči zápolili daleko víc sloužemi než s míčem a tak o konečném pořadí rozhodovali penalty. Tomáš Lorenc proměnil a získal pro Dynamo 5. místo. Příbram zůstala na 6. pozici. Takový mančafty, co tady byly, takže pro nás určitě konfrontace výborná, protože s těma mužstvama se v sezóně jen tak nestřetneme. My jsme měli ve skupině vlastně Slovan Bratislava, který vlastně zahraniční účastník, a Jekaterinburg, takže pro nás ten turnaj v tomhletom ohledu velice, velice výborný. Musím pochválit organizátory celého turnaje, který se snažili, trošku nám to zatělo počasí a samozřejmě pro naše kluky výborná konfrontace s výbornými soupeřemi. Laici i odborníci si dobře všimli šikovného záložníka Českých Budějovic Lukáše Pfeifra. Turnaj byl velice dobře obsazen, přijeli týmy vlastně z Ottawy, pak tady byl tým z Ruska, z Jekaterinburku a navíc my jsme si s obouma zahráli, s jedním s ruským Jekaterinburkem jsme remizovali a Ottawu jsme včera porazili 6-0, takže konfrontace je velice dobrá. Na který zápas se ti třeba povedl úplně nejvíc? Tak úplně asi nejvíc se Slovanem Bratislava, který jsme nečekaně vyhráli 3-1. Tak tam jsem vlastně byl, na 2 góly jsem přímo nahrál a po mém rohu spadl další gól. Jak bylo vidět, radost Jihočechů z vítězství byla obrovská a koupel zasloužená. Tohle jsem nikdy nezažil jako hráč a je to nová zkušenost, ale je škoda, že takovýhle velký turnaj nevyšel počasí. No. Turnaj nebyl jen ve znamení fotbalu, ale jeho účastníci vyrazili i za památkami Lipenska a mladí hoši z Kanady budou mít určitě o čem vyprávět. Úplně neuvěřitelný, strašně se jim to líbilo, byli jsme tady na té věži se podívat, byli jsme v Krumlově celý den a prostě krásný, klukům se to strašně líbí. Pozvánka na příští rok potěšila všechny hráče, vedoucí a trenéry týmu. Navíc Karel Poborský slíbil, že prostřednictvím Pavla Nedvěda přijede do Loučovic slavný Juventus Turín. A tak asi tušíte, jaká byla odpověď na otázku, přijedete za rok? Organizátori fakt spravili všetko, čo sa dalo. Bohužiaľ, s počasím sa nedá nič robiť. Určite by sme sa tomu potešili a určite by sme veľmi radi prišli aj na budúci rok. Jo, určitě bychom rádi sem zavítali. Aby se hnali peníze a samozřejmě rádi bychom přijeli, když budeme pozvaný. Až do finále náročným sítem skupin prošly Slavia Praha a Sigma Olomouc. Oba týmy se museli vypořádat s nástrahami, které ale nepřipravil soupeř, bohužel vytrvalý déšť. Loučovický sportovní areál nabídl pro turnaj úžasné zázemí. Pohár pro vítěze za první místo si z Loučovic odvezla olomoucká Sigma.